Takže dobrý den, dámy a pánové. Já ještě než začnu s tou svojí prezentací Hypothesis Service, která s TURISem nějakým způsobem souvisí, tak jsem si tady připravil ještě jednu takovou věc. Bych chtěl Ondrovi hrozně poděkovat za to, že měl tu odvahu, on teďka utek, ale že měl tu odvahu a vystoupil s touhletou prezentací. Myslím si, že to je hodně užitečné a jsem hrozně rád, že se nám daří, i přesto, že se nedaří udržet tu otevřenou komunikaci, že pořád jsme otevření a říkáme lidem, jak to je, jak to bude a co se děje. To mi připadá hodně důležité. Já jsem nějakou dobu působil i na akademické půdě a vím, že i tam se debatovalo o tom, že vlastně část problému výzkumu je v tom, že v těch časopisech se potom publikují jenom ty správné výsledky, jenom to, co se povedlo. Ale nikdo nepublikuje to, co se nepovedlo. Nepublikuje ty slepé cesty, které Jára Cimrman takrát prošlapával. A to je důležité. Je důležité prostě i ostatním říct. My, když jsme dělali tu kampaň na Indiegogo, není to jednoduché najít vůbec relevantní informace právě od lidí, jakoby jejich zkušenosti, těch, co už tu kampaň dělali, kde by opravdu jakoby řekli, co se jim nepovedlo a na co si dát pozor. A já doufám, že i tímhletím bychom mohli pomoct dalším, kteří přijdou po nás a budou chtít dělat nějakou crowdfundingovou kampaň. Takže teď zpátky k tématu prezentace. Co je to Honeypot? To pravděpodobně většina z vás ví. Je to nějaký, vlastně, dalo by se to zjednodušit, že to je napadnutelný počítač, u kterého my ale sledujeme, co tam ten útočník dělá, zaznamenáváme to a analyzujeme to. Většinou je ten Honeypot simulovaný, i když nemusí to být vždycky, ale většinou je to nějaké simulované prostředí, které vlastně neumožňuje přímo tomu útočníkovi, aby ten daný útok, který chce provést, provedl ve skutečnosti, protože například nechceme, aby opravdu byl schopen si tam nainstalovat nějaký rootkit nebo rozesílat spam přes ten Honeypot a podobně. A samozřejmě ty Honeypoty jsou k dispozici pro různé protokoly. Typicky to bývá třeba SSH nebo Telnet, to znamená protokoly, kde se ten útočník na dálku přihlašuje a pokouší se tam dělat nějaké příkazy přímo jakoby v tom Honeypotu nebo na tom serveru, ale samozřejmě to můžou být i další věci. Jedna z možností je třeba mailový server zjišťovat, jaký spam se pokouší vlastně ty útočníci přes otevřené mailové servery posílat, nebo třeba otevřené webové proxy. To je taky docela oblíbený cíl útočníků, najít si nějakou webovou proxy, přes kterou potom vlastně můžou dál jakoby dělat různé nehezké věci, aniž by byly vlastně vidět. Jaké ty honeypoty mají problémy? My jich několik provozujeme a samozřejmě narážíme na některé jakoby omezení těch honeypotů. Jedna z nich je to, že jich je relativně malý počet, nebo pro naší instituci jakoby je rozumné jich mít nějaké, dejme tomu, jednotky, ale vytvořit jich desítky a rozdistribuovat je nějak po světě je trošku problém. S tímž právě souvisí další věc a to je, že ten honeypot, vy ho prostě vytvoříte, dáte ho na internet a vy máte k dispozici typicky jenom 1, 2, 3, prostě pár IP rozsahů, ze kterých můžete přidělovat IP adresy. A ten honeypot dostane nějakou prostě fixní IP adresu v nějakém vašem rozsahu, nebo nějakém případně cizí, ale nemáte jich k dispozici moc. A tím pádem časem ty útočníci, když zjistí, že to je honeypot, tak mám tam časem přestanou chodit. Prostě ta návštěvnost v tom honeypotu se časem zmenšuje, prostě jenom proto, že ta IP adresa toho honeypotu začne být známá a už tam potom ty útočníci se jim tam do toho nechce. Další věc je nedokonalá simulace. To je jakoby spojené s tím předchozím bodem. Ten honeypot už z podstaty toho, že je simulovaný, tak nemůže na všechny příkazy reagovat úplně jako reálný systém. Kdyby to dělal, tak už by to vlastně reálný systém byl a nemělo by smysl ho simulovat. To znamená, že v tom honeypotu vždycky je to tak, že když zadáte nějaký příkaz, tak ten se ve skutečnosti nevykoná, ale jenom ten simulátor, dejme tomu, vytvoří odpověď, která by odpovídala reálnému systému. Ale jsou tam nějaké věci, jako třeba nějaké zvláštní obskurní přepínače některých příkazů a tak, které nejsou naimplementované, nebo jsou naimplementované třeba nedokonale. A pokud ten útočník zjistí, že takováhle možnost tam je, tak může
vlastně jednoduše zjistí, že v tom honeypotu je, zadá prostě nějaký příkaz s nějakým přepínačem, který se obvykle nepoužívá, nebo použije nějakou escape sekvenci prostě v těch datech, které do toho posílá, a podle toho, jak ten honeypot zareaguje, pozná, jestli to skutečně je reálný systém nebo honeypot. Takže to, co my v těch honeypotech často vidíme, je, že tam ten útočník přijde, zkusí jednu konkrétní věc a okamžitě odejde. A my tohle to potom analyzujeme a snažíme se nějakým způsobem právě zjistit, jestli tam je rozdíl mezi chováním toho honeypotu a chování reálného systému, a ten honeypot vlastně vylepšovat, aby lépe odpovídal reálu. A když vemu tyhle ty vlastně nevýhody, které jsem vyjmenoval, tak až na tu nedokonalou simulaci by bylo docela zajímavé ten problém vyřešit tím, že bychom ty honeypoty vlastně dávali lidem domů, že by je mohl provozovat vlastně každý, že bychom udělali takový prostě crowdsourcovaný velký honeypot. A tady samozřejmě nějakým způsobem přichází do hry projekt Turis, v kterém jsme rozdali nějakých 2000 routerů, tady to je verze 1.0, verze 1.1, a všechny jsou vlastně umístěné v České republice, a to, co my jsme chtěli, je, aby pokud možno ti uživatelé měli veřejnou IP adresu, IPv4 adresu, ideálně IPv6 stačí. Ale na ty útoky je samozřejmě IPv4 adresa lepší, protože zatím aspoň v oblasti těch útoků ty útočníci nejsou příliš progresivní a IPv6 zatím příliš neimplementují, takže ty útoky se daleko víc sledujeme přes IPv4. No, takže jestliže máme vlastně 2000 lidí, kteří mají povětšinou veřejnou IPv4 adresu, tak je to vlastně ohromný prostor k tomu mít tam, používat ten Turis jako honeypot. Výhoda je, že byť jsou všechny teda v České republice, tak jsou prostě rozmístěné v mnoha a mnoha sítích, to znamená, je tam spousta IPv4 prefixů dostupných a je to i topologicky rozmístěné jinak, to znamená, pokud by se třeba ten útočník pokoušel poznat jakoby, že ty honeypoty jsou nějak blízko u sebe, třeba podle rychlosti odezvy, tak tady to bude mít naprosto jinou odezvu po každé, takže i to je zajímavé. A z povahy toho, jak to probíhá u těch ISPků, tak poměrně často se ty IP adresy i mění, což je zase pro nás zajímavé. Takže my jsme si říkali, Turis jako honeypot by byl velice zajímavý takový proof of concept, ale co určitě se nesmí stát, je, že by se nám někdo z toho honeypotu vylámal a skutečně by jakoby toho uživatele napadl. To znamená, samozřejmě máte nějaký simulovaný systém, ideálně by nemělo být možné se z něho dostat, ale 100% záruka tam není. To znamená, to, co my jsme chtěli, je nějakým způsobem zaručit, že opravdu, kdyby se v tom honeypotu ta díra objevila a ten útočník z něho vylezl ven, takže se vlastně nedostane do domácí sítě toho našeho uživatele. Jak tohle to udělat? To je právě to, co jsme potom nazvali honeypot as a service, tedy honeypot jako služba. A spočívá to v tom, že když máte nějakého útočníka, který se snaží připojit k tomu routeru Turis, třeba na tom portu 22, kde běží SSHčko, tak my ten provoz vlastně jenom přesměrujeme na nějaký náš server, kde ve skutečnosti běží ten honeypot. To znamená, na tom routeru běží pouze jakási proxy, která přesměrovává ten požadavek na náš server, a odtamtud se potom ten požadavek zase vrací zpátky přes ten Turis k tomu uživateli. To znamená, no, uživateli, je to uživatel, byť spíš útočník. Takže on vlastně celou dobu komunikuje tady s tím naším honeypotem, byť v přesvědčení, že jakoby komunikuje tady s tím serverem. To znamená, nám to umožňuje vlastně na jedné IP adrese, na jednom jediném stroji provozovat honeypoty s velkým množstvím naprosto různorodých IPv4 adres. My jsme to použili teda pro SSHčko, pro Telnet jsme potom použili trošičku jiný přístup, který běží přímo na tom routeru, ale to teď nebudu zmiňovat. Jak už jsem říkal, ty servery běží v CZNICu, v tuhle tu chvíli teda ten server je jeden, ale máme už naplánované další na rozšíření té infrastruktury. A na tom routeru opravdu stačí jenom nainstalovat jednoduchý programek a všechno potom funguje. Funguje to tak, že vlastně každý klient má na tom našem serveru vyhrazený jeden port, ten honeypot jakoby umožňuje běžet na mnoha portech, a
každý klient má podle sériového čísla svého routeru tam přiřazený jeden port, na který je potom přesměrováván právě ten jeho provoz, takže my podle toho i snadno poznáme, který ten klient k nám ten provoz vlastně přesměrovává. A zároveň tím, že nám to všechno běží na jednom serveru, tak částečně řešíme i ten poslední problém těch honeypotů, to znamená to, že se dají někdy odhalit, a to je to, že my tím, že to máme všechno centrálně spravované, tak ve chvíli, kdy najdeme nějakou právě jednoduchou možnost, jak zjistit, že se jedná o honeypot, tak můžeme ten kód aktualizovat a okamžitě vlastně jenom tím, že tu aktualizaci umístíme na ten náš server, se vlastně jakoby ty honeypoty aktualizují všechny v úvozovkách. To znamená, máme jedno centrální místo, kde ten honeypot můžeme ladit a vylepšovat. A nemusíme distribuovat aktualizace k uživatelům. Takže to je také výhoda. Jinak ta sezení, která tam vlastně zaznamenáme, to znamená ten sled příkazů, které tam ty uživatelé nebo ty útočníci zadávají, tak my zaznamenáváme, dáváme je k dispozici uživatelům v jejich vlastně webovém rozhraní toho jejich routeru a samozřejmě sami je také analyzujeme. Zatímco ten uživatel vidí jenom ty útoky, které byly na ten jeho router, tak my je vidíme všechny a můžeme je nějakým způsobem dávat dohromady a snažit se je analyzovat. Tady je něco málo k technologii, co tam používáme. Vlastně na tom serveru používáme server, který je odvozený od Kouri, což je honeypot napsaný v Pythonu, který my jsme si tedy mírně upravili, aby podporoval právě ten běh na více instancí na mnoha portech na tom serveru. A tu naší variantu najdete tady na té adrese, pokud by to někoho z vás zajímalo. Co se týče toho klienta, tak tam vlastně běží jenom jakási man-in-the-middle proxy, protože skutečně jakoby to hlavním úkolem toho programku je v podstatě vytvářet jakoby man-in-the-middle útok na to spojení, nebo něco tomu velmi, velmi podobného. A to je zase umístěno tady na našich stránkách, kde si to můžete stáhnout. Jinak jenom pro informaci to, ten program MITM Proxy, i když se jmenuje dost podivně, tak na internetu existují dva projekty, které se jmenují takhle podivně. A ten, co pravděpodobně pod tím jménem naleznete, tak není ten, který my používáme. My používáme nějakou jinou variantu, která není zas tak moc známá a která právě je vyloženě jakoby dělaná na tohleten vstupování do toho SSH spojení. Nějaké zajímavé výsledky z toho honeypotu nebo vůbec informace o tom, jak to funguje, jak je velká ta infrastruktura. Ten SSH honeypot nedáváme těm lidem, že bychom jim ho jakoby my zapínali. Přece jenom je to nějaký vstup do té jejich sítě. Když se ten honeypot chcete nainstalovat, tak to minimálně znamená to, že vlastně na tom portu 22, na tom při připojení zvenku, najednou sedí náš honeypot. To znamená, pokud vy tam máte svůj SSH server, tak ho musíte, pokud ho chcete mít zvenku dostupný, přesunout na nějaký jiný port. A samozřejmě musíte o tom vědět, že vám tam ten honeypot běží, jinak se vám stane to, co se mimochodem už pár uživatelům stalo, že se prostě připojují na svůj domácí router a zapomenou, že si nainstalovali honeypot a skončí v honeypotu a pak se tam snaží prostě najít ty svoje složky a oni tam nejsou. A pak nám ještě píšou, jestli bychom to mohli to sezení vymazat, že to byli oni a že jako neradí, aby se stalo součástí té analýzy. A tak podobně. Takže tím, že je to vlastně opt-in, tak máme nějakých 350 uživatelů. My jsme vlastně, když jsme to spouštěli, jak jsme dělali nějakou akci, že jsme uživatelům o tom psali, o téhleté možnosti, plánujeme, že to možná do budoucna zase zopakujeme, že bychom zase mohli nalákat další uživatele, kteří by si to spustili. Každý den nám přibude cirka 2000 sezení, což znamená, že na toho jednoho uživatele je to tak asi 8 sezení za den. To znamená, pokud prostě někde necháte stroj s otevřeným SSH portem, tak se vám tam za den pokusí vlíst cirka tak 8krát se vám tam někdo pokusí připojit. Jinak průměrný počet příkazů na to jedno sezení je asi 4. Jak jsem říkal, někdy to bývá jenom jeden. Zase tam máme i sezení, která mají třeba 50 příkazů. To znamená, to je, většinou je to automatizované, ten sled příkazů je poměrně jakoby často hodně podobný, ale někdy je vidět opravdu, že tam vleze skutečný člověk a na,
prostě na těch 50 příkazech se tam opravdu jako trpělivě snaží něco stáhnout, něco nainstalovat a podobně a moc mu to nejde, tak to zkouší dál a dál. Jinak za letošní rok jsme tam zachytili nějakých 36 000 unikátních IP adres. Tady je rozložení podle zemí. Docela zajímavý je podíl Argentiny, který se oproti minulému roku neuvěřitelně zvednul. Asi 50% útoků je z Argentiny. My jsme potom ještě dělali nějakou analýzu, děláme analýzu vlastně podobnosti těch příkazů, které ty lidé používají. To znamená, vememe ty sety těch příkazů a snažíme se zjistit, kteří útočníci používají tu samou sadu příkazů. A například jsme zjistili, že z těch 36 tisíc je tam skupina asi 13 tisíc útočníků, která používá opravdu neustále úplně stejnou sekvenci příkazů. V této skupině je ten zastoupení Argentiny ještě výrazně větší, tam jich je asi 70%. Skoro všichni z toho, nebo velká většina pochází z Telefonica de Argentina. A co je ještě zajímavé, že víc jak polovina z nich má, aspoň podle Shodanu, otevřený tady ten port, což je jakoby port, který se používá na DSL provisioning u DSL poskytovatelů. To znamená, je dost pravděpodobné, že Telefonica de Argentina používá jakoby DSL pro připojení svých zákazníků a spousta těch útočníků vlastně jakoby se pochází z těch DSL routerů těch uživatelů. Samozřejmě další možnost je, že jsou napadení lidé v Argentině a ten útok se děje jenom přes ty routery, ale já bych si skoro tipnul, že možná tam je nějaká díra v těch routerech, kterou se někomu povedlo jakoby najít a odhalit a na spoustu těch routerů nainstalovat nějaký malware. Tady je ukázka toho, jak vypadá ten uživatelský portál, když si ten honeypot nainstalujete. Tady vlastně vidíte pro každé to sezení, vidíte, kdy se odehrálo, odkud to bylo, ty adresy jsem radši tady skryl a vidíte ten počet příkazů, který byl součástí toho sezení a každé to sezení si můžete rozkliknout a uvidíte tam potom vyloženě seznam těch příkazů, o co se ten útočník pokoušel. Typicky to bývá nějaké jakoby očuchání toho systému, zjištění, co je to za verzi, jaké tam jsou prostředky a podobně. A pak většinou následuje pokus o stažení nějaké binárky někde z webu, její spuštění a další věci. To stažení té binárky někde zvenku je poměrně běžná záležitost, takže my jsme si jakoby udělali analýzu právě toho, co se stahuje, odkud se to stahuje. Je tam asi 55 tisíc příkazů VGET v těch asi, jsem říkal, já jsem vlastně neříkal počet sezení, ale těch sezení je to v podstatě každý asi tak třetí, každé třetí, čtvrté sezení obsahuje nějaký ten VGET. Bylo tam asi 2000 unikátních URL pro stažení toho malwareu a dohromady to bylo něco necelých 700 unikátních IP adres, na kterých byl vlastně tenhle ten malware jakoby hostovaný. Tady je zase potom pro zajímavost zastoupení zemí, ze kterých pocházejí ty IP adresy. Tady vidíte, že naprosto převládá Čína, ale něco je i ve Spojených státech. Tak, to bylo tady nějaké výsledky, které teď máme. Co plánujeme do budoucna? Určitě chceme ten honeypot, nebo tu samou možnost nabídnout i uživatelům Turis Omnia. Tam je pro nás hodně zajímavé to, že se to vlastně rozšíří daleko víc i do zahraničí a uvidíme provoz, který třeba může být nějak jako lokálně zaměřený. Chceme tu službu nabídnout i veřejnosti. To je vlastně to, proč já to tady dneska prezentuju, protože my vlastně rozjíždíme projekt, kdy chceme ten honeypot jako službu nabízet široké veřejnosti, ať už pro použití na dalších routerech, tak třeba i pro lidi, kteří mají svůj server a chtěli by tam takovouhle věc mít. Takže plánujeme vytvoření klientů pro další systémy a rádi bychom vlastně přešli na systém, kdy budeme ta data aspoň v nějaké podobě vydávat jako open data. V tuhle chvíli my jsme vázáni nějakou smlouvou s našimi uživateli routeru Turis a ta data v podstatě publikovat dost dobře nemůžeme, ale rádi bychom to do budoucna změnili bychom ten přístup k tomu honeypotu, protože si myslíme, že jsou to data, která by mohla být hodně zajímavá i pro spoustu dalších výzkumníků a lidí z různých CIRTů a podobně. A samozřejmě bychom rádi i vylepšovali metody analýzy těch dat.
Celkovým cílem je prostě zvýšit povědomí o tom internetovém prostředí a jak je bezpečné či nebezpečné tím, že budeme lidi informovat o tom, co se na internetu děje, jaké útoky tam probíhají a kdy. Tady jsou informace o tom, kde hledáme spolupráci. Pokud by vás zajímalo nainstalovat si ten Honeypot na vašem zařízení, budeme rádi. Pokud máte turist, je to super. Pokud nemáte, tak do budoucna uvolníme i binárky pro další systémy a návody pro další systémy, takže budeme rádi, když se zapojíte. Samozřejmě budeme rádi, pokud jste víc jako orientovaní na výzkum, vývoj, když nám pomůžete s tím vývojem, a nebo pokud byste třeba ve své instituci měli zájem o instalaci vlastního takového honeypotu, taky to bude super. Úplně nejlepší by bylo, kdybychom se potom mohli nějakým způsobem spojit a pokusit se ty data dát dohromady a udělat z toho prostě nějaký velký super honeypot. Takže tím děkuji za pozornost. Budu rád, když budete mít nějaké dotazy, anebo když případně se mi potom ozvete třeba i na e-mail a budeme moc probrat nějaké možnosti spolupráce. Tak, dotazy k honeypot as a service. Uprostřed. Tak kdo bude rychlejší? Michal Budinský, dobrý den. Já bych se chtěl zeptat, ten útočník, když se přihlásí na to SSHčko, vy ho přesměrujete na váš server a když si udělá IP adres, jakou mu to ukáže adresu? Kde mu to ukáže? No, tak on se přihlásí do toho honeypotu a bude chtít vědět, na jaký IP adrese prostě ten stroj běží. Většinou to bývá ta veřejná adresa, na kterou se přihlašoval předtím. Tak mě by jenom zajímalo, jestli nějakým způsobem přebíráte tu adresu, z který vlastně je přesměrovaný ten požadavek, anebo jestli tam je nějaká místní, nebo co tam vlastně je. Musím říct, že v tuhle tu chvíli vlastně nevím. Určitě ne, tam nepropagujeme tu adresu toho honeypotu, jakoby toho klienta, od kterého on přišel, protože to je informace, kterou my v tu chvíli nemáme. Jakoby nespracováváme, takže tohle to mu tam nezobrazíme, ale jaký je přesně ten výstup, to vám tuhle tu chvíli neřeknu. Děkuju. Ale je to určitě dobrá poznámka na další vylepšení. Tak jestli nejsou dotazy, děkuju Bédovi a poprosím pana Korčika.